Yeah!
Thank you.
Ja,
Ok.
Pozor na outsidy! Pozor na outsidy! Metr od draku! Jo, víme! Plnej! Hej, tohle! Musí připravit na tlak, jo? Připrav! A ne! Ho! Jo! Máme nohy! Ani! Já jsem tady.
Thank you.
Leva. Ano, a dobranou.
Bora pra lá, bora pra lá!
Jo, ven! Ven! Počkej, čekej, ty! Jo! Thank you.
Yeah.
Jak oběd na nás, tak jde na nás.
Ještě posun!
Den. Snad vám nelezu do záběru. Bravo, bravo! Bravo!
Já nevím, já jsem tady jako... Jenom až do závěru vám nalazím. Thank you.
Čau. Ještě jednou poprosím veškeré fanoušky, které opět ozářilo slunce, aby se přesunuli na druhou stranu do restaurace. Děkuji. Dobro.
Thank you.